OK, takže čau lidi, já jsem Lavin, no a v dnešním videu si zodpovíme pár vašich otázek. Tuším, že by tohle měl být asi 9. díl a jdeme rovnou na to. Budeš někdy hrát hardcore nebo něco podobného? Hele, hardcore jsem už jednou hrál, točil jsem o tom i video, tuším. Každopádně teďko nic takového v plánu asi nemám. Celkově si už myslím, že by hardcore i neměl takový úspěch, takže finální odpověď asi ne. Uděláš si někdy čaj s vajíčkem v sobě? Hele, to je dost dobrý nápad, takže určitě to zítra zkusím na snídani. No a jdeme dál. Jaké jsou tvé rady pro začátečníky na YouTube? Něco ohledně Minecraft scény a algoritmu. Buďte asi originální, snažte se úplně nekopírovat, spíše se jenom inspirujte. No a algoritmus, ten je prostě nevyzpytatelný, kámo. Spoustu lidí ani prostě neví, jak funguje. Každopádně snažte se točit to, co je v trendech, a to je asi všechno. Chtěl bys mít někdy svůj server, kde by byly minihry a eventy? Teď už asi úplně ne. Každopádně dřív to byl docela můj sen. Já už jsem server párkrát měl, už samozřejmě neexistuje, ale měl jsem ho a byly s tím akorát starosti, takže teďkon bych asi server mít nechtěl. Jak jsi získal 7000 odběratelů? Jsi super youtuber, dáme 1v1. Hele, 7000 odběratelů jsem získal prostě tím, že jsem za prvý točil shorty, no a za druhý jsem prostě točil shorty. A jestli dáme 1v1, hele, 1v1 občas chodím na streamu, občas dělám 1v1 streamy, takže klidně se můžete zastavit. Myslíš, že Minecraft content má budoucnost? Co si myslíš o nových pravidlech Microsoftu? Myslím si, že zatím Minecraft content budoucnost má. Uvidíme, jak tomu bude během následujících let. Každopádně pravidla Microsoftu, hele, je to dost divný. Co myslíš, že právě děláš v jiným paralelním světě? Hele, podle mě hraju Minecraft. Uděláš tutoriál na střih videí? Nevím, jestli by to mělo úplně úspěch, ale pokud byste třeba chtěli, tak to klidně někdy natočím. Jak říkám, hele, nevím, jestli by to mělo úspěch. Takže zatím se do toho asi pouštět nebudu. Budeš dělat event jako například Syria Carry 100 hráčů? Eventy plánu určitě dělat nemám. Mně přijde, že už je po té eventovské éře, takže mi to přijde, že by to taky asi nemělo úplně úspěch. Každopádně eventy můžu dělat kdykoliv na streamech, takže ano, zapněte si zvoneček, ať vám žádný stream neuteče. Jaký máš počítač a kdo byl tvůj vzor? Počítač mám zatím docela špatný, mám teď v plánu si pořizovat novej. No a kdo byl tvůj vzor? Hele, jejich spousta. Některý jsou napsaný i v popisku videa, takže se klidně můžete podívat. No a když už jste tam dole, tak zanechejte klidně like. Popřípadě odběr, budu za to moc rád. Co bys si koupil za tvé první YouTube money? Jak asi víte, tak mě YouTube nevydělává skoro vůbec nic. No a co bych si asi koupil? Asi hele, 3 rohlíky. Myslím si, že to by byla dost dobrá volba. Na tuto otázku se zároveň pojí další otázka, a to je, kdy bys si chtěl vydělávat z YouTube. To asi úplně nezáleží na mě, protože moje aktivita na YouTube je taková dost mizerná, ale pokud dáte odběr, tak se to třeba změní. Uděláš setup tour? Na moji odpověď k této otázce mě bombardujete už hrozně dlouho a já furt říkám, že jo, udělám setup tour, ale zatím jsem se k tomu vůbec nedostal, takže teďkon to asi zase odložím a upřímně nevím. Jaké auto by si mohl koupit za svoje YouTube money? Asi nějaký dálkový autíčko na ovládání? Jaký je tvůj cíl na YouTube? Můj cíl už vlastně jsem pokořil, protože můj cíl byl vždycky youtuber na Qplay, ten už mám, takže teďkon vlastně tak nějak jako točím pro zábavu. Hele, mohli bychom klidně hitnout těch 10 000 odběratelů, takže dejte odběr. Máš doma nějakého maslíčka? Hele, jo, mám doma psa. Má být mezi otazníkem mezera? Nemá. Padáš rád ze schodu a mají lidi dát odběr? Ze schodu velice rád padám, no a určitě byste měli dát odběr. Máš někdy v plánu udělat nějaký song? Upřímně jsem nad tím jakoby i trošinku přemýšlel, každopádně toho, že by to nemělo úspěch, se za stolik nebojím, ale nemám úplně nějaký nápad, takže klidně, pokud máte nějaký nápad na song, tak dejte vědět dolů do komentářů. Co bude tvůj první merch? Už se těším. Hele, první merch rozhodně zatím neplánuju, takže zatím můj první merch asi nebude. Plánuješ někdy točit hodnocení kanálu? Plánoval jsem to už hodně dávno a vůbec jsem se k tomu nedostal, takže zatím to v plánu dalších videí nemám a uvidíme, co bude dál. Plánuješ točit videa s nějakýma youtuberama? Plánuješ natočit video, kde budeš hrát minihry s fanouškama? S nějakýma youtuberama už jsem pár videí natočil, pokud jste je neviděli, tak se určitě mrkněte. No a ohledně miniher s fanouškama, zní to jako dobrý nápad, takže pokud byste o to měli zájem, tak určitě napište do komentářů. Perníček nebo medovníček? Za mě asi párek v rohlíku. Bude 100 dní v hardcoreu? Hele, nemám v plánu hardcore, takže pravděpodobně ne. Plánuješ točit videa i s někým jiným? Hele, jak jsem říkal, už jsem natočil pár videí s někým, takže se klidně mrkněte. Co tě motivuje natáčet? Nejvíc mě motivujete asi vy, že na ty videa jako koukáte a
za to vám patří velký díky. No a to je asi odpověď. No a poslední otázka. Zkoušel jsi někdy koupit jeden plátek salámu? Hele, ještě jsem to neskoušel, ale klidně to někdy vyzkouším. Tak jo, tohle to byly vaše otázky. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak budu moc rád za odběr, moc mi to pomůže. No a mějte se hezky a u nějakého dalšího videjka. Čus!